Ahoj, vítejte u dalšího informačního videa. A jsem tady se Sniperem. Ahoj. A jak už můžete na obrazovce vidět, tak je to o skupině Mindshake Man, kterou jsme vytvořili. E-mail a webové stránky můžete vidět na obrazovce. A do téhle skupiny patřím já, Minecrafták, Sniper, Assassin.cz a Mike136. My dva se Sniperem jsme vedoucí a Assassin a Mike jsou členové a herci. A jestli se chcete k nám přidat, tak se můžete podívat na webové stránky www.mindcheckman.vbs.cz. No a jestli k tomu chce Sniper ještě dodat něco? Jo, tak bude tam e-mailová adresa. To už vidí na obrazovce. No, tak e-mailová adresa, webová stránka, všechno. Jestli budete chtít, tak můžete přijít k nám, jestli máte nějaké kamoše, tak ať mu řekněte, přidá se a můžeme točit nějaké videa. No, jasně. Právě teď jako z názvu vyplývá, že budeme točit jenom Minecraft, ale není to pravda, budeme točit i ostatní hry. Teďka se chystá například Angry Birds. Call of Duty Angry Birds. No, všechno možný. No, tak na to přijde, jestli máte nějaké návrhy, napište. No, jasně. A tohle je asi z toho videa všechno. Já se s váma rozloučím a čau. Ahoj.